Dobrý den, vítám vás u prvního dílu mé letní kulinářské show, po které vám i slina ukápne. Mé jméno je Antonín Vacek a mým dnešním hostem bude výborný šéfkuchař a majitel tří Michelinů Lukáš Zeman. Ahoj Tondo. Nazdar Lukáši. Jak to rédlo, jsme se neviděli. Paráda. A jak jezdí ty Michely? A skvěle, můžeme se jí podívat. Tak jdem. Tak tady jsou, hle, z Brusurový. No musím ti říct, to je teda paráda. Ale přece jenom, půjdem radši něco uvařit. Tak Lukáši, co si dneska uvaříme? Dneska mám chuť na kuřecí, dáme si něco z kuřecího. Třeba kuřecí steak. To zní dobře. Tak jdeme na to. Nemám problém. Tak teď se podíváme, co budeme dneska potřebovat. Máme tu krásný žluťoučký brambory. Grilovací koření. Koukněte se na tu papričku, tu budeme potřebovat taky. Ale hlavně, co tu máme, máme tu krásný kuřecí stehenní řízky. A to je prostě lahoda. A teďkon si maso krásně očistíme. Lukáši, prosím tě, můžu tě poprosit o pomoc? A jasně. Tak tady toho se takhle pořádně zbavíme, hezky. No doufám, že se nezbavíme mých prstů, ale. Se nemusíš vůbec bát, hele. Tak maso máme očištěný a jdem to naporcovat. Takhle to krásně naporcujem, hele. A tady máme krásných 5 stejků. Teďkon si řízky naklepeme. A kladivo si samozřejmě předem umyjeme. Tak dále potřebujeme maso samozřejmě trochu dochutit. Tak posypeme troškou soli. Pak jenom hrstku. A dále maso dochutíme grilovacím kořením. A maso takhle krásně lehce posypeme. A když máme řízky takhle krásně okořeněné, tak jsou připraveny na pánev. A mezi tím ti připravím brambory. A teď si nakrájíme brambory na kolečka. Brambory okořeníme speciálním kořením. Pěkně si to okořeníme. Nemusíte šetřit, záleží na chuti. Když jste nechuťák, tak si toho tam dáte hodně. Sponzorem tohoto pořadu byla Magnésie Red, jahodová. Pánvičku lehce pokapem olejem. A kuřecí hodíme na pánvičku. Po 2 minutách maso otočíme. A jaj, už se nám to tady začíná nějak pálit, tak je na čase to vytáhnout. Lukáši, tohle teda moc dobrý není. To se nám nepovede. To se nám ten první díl teda moc nevyved, co? To teda ne, ale nevěž hlavu, mám své zásoby. To čumíš, co? Wow!
Tak se do toho pustíme, ne? Čeká na to. Ho, ho, ho. Ham se sejdem, vole. To byla paráda, co? Škoda, že toho nebylo víc, ale... Tak Lukáši, já ti děkuju taky za účinkování v dnešním pořadu. Díky. Tobě taky. A vám, vážení diváci, děkuju za pozornost a přeji vám příjemné strávení léta. Sponzorem tohoto pořadu byla Magnésie Red Jahodová. Tu můžeš pokryvovat kůže, ty vole. Kámo, jenom tu kůži chytneš. Natáhneš ji. To nemusíš. Teď to musíš udělat ty, kámo. Tohle bude muset točit někdo jiný, protože já tohle fakt nedám. Bo. Jedem. Já nevím, co teď konzumí. Akce. Tak Lukáši. Tady se nedá zved. Já musím mu takhle rukou. Rukou musím. Ale jenom mu podej ruku. Já můžu mít třeba hubu ještě plnou od toho, vole. Ne. Zemi běž pryč. Zemi fakt. A něco ve stylu, co si uvaříme dneska takový. Co to je, kurva? To dělaj ty. A dobrý střih. Můžeš už. Tak to řeknu, ne vole! Já ještě se mi poradil, znova příchod. Do prdce, dostiš nás, jdeme ne!